Už to začíná. Já taky. Negros. Lidi, co si od nás pomyslel. Tady někdo vybil do toho, ne? Ale kulíška, který chci. Ale na kulíška. No, kdyby si stakal ty ze zadu. To by byla fotka. A teď se ti mezi dělat půlkama, Tahni. Ty smrdí. To už neumej. To budeš mít říkat tady to. Natáhni, vole. Ty vole. A díru ne! To budete. Bez celé, ty vole. Když někdo mohl ját, budeš škrtát. Ještě tady. Ale to je humáč už tohle. Smrad, ty vole, jako kráva. Ale ty taky, ty vole. Ale do něj, to nečisté. Ne, ty neleze! Nic, to je jenom bláto. Tady! Hezky vyčistěno, pokožku budeme mít. Takhle, takhle. Počkej. Kde jsi, bradově? Takhle nesmrdíš ani, když si tady nemůžeš stákat. No ne teda. Kráva. To natlačíš nebo fotíš? Elisko, co tam děláš? Ale takhle bych mohl jet do Kroměříže. A chtěl jednu fotečku. Ale pusu. Já to už děláš takhle. Takhle jo. Zavřeš oči. No trošku fakt rád to bych neskous asi, ale. To má je, když má tu, ne? To je policajt, tohle ty oči vidět, vole. A tady takhle to máš vidět. To natáčíš nebo fotkuješ? Jděte pryč, vlasou mouchy, vy smraděší, ty vole. Nedám, vypať. To tam brněl, veď to. To vej, ty vole, pojede tady někdo na nechtěl to takhle namazat, tady tu sklo, tak si tady Ty vole, tak to je pardon, tam a mám koho, ty vole, prava. To je jako bahňák. Já jdu takhle a nahoře se vykoupu jako. Tam z toho nejhoršího umej. To by zatvrdé, pojď jak golem, ty vole. Tu jako zatáhne, jo. Eliško, teda já nevím, ale... Jem tam úplně kus. Eliško, kde jsi to vzala, Aterko? Máme. No máme. Kde ty dobytku? My jsme prostě pro každý. Já, ale tu prdel posranou. Já to tam mám taky, ale to tam mám plnou prdel. To je čárovej kód tohle z toho. Já zase umila. Nekecej. Ty vole! Já můj taky dala. Ne, do držky. Já teďka šupy do vody. Ty držku si nežeš o můj. A už ne. Ty to umej. Máš hajat, ty vole. On jde za tou prdelí, ty vole. Ty jste kreténi, ty vole. Koukání Peťa! Kuli! Vidí mě Peťa! To jsou demenky. Hoď zárovo! Tohle nemá. Tohle nemá chybu. No ještě nech, ať to máš úplně suchý, to ještě nech. Jo, nahoře jsem oplásnu hodicí a... Nemám to nic. Pozor na kameny veliký. Oká to trhá. Když nemáme na vodu, ty vole. Vypadá, když nevypadá.